Můžu se optat, proč preferujete jak tu žlutou? Co na ní máte? 慢慢放下，腹前抱稳，掌心向上，食指相对，两臂抱圆。 Protože vlastně ty barvy stejně jako třeba Pythagoras, že vlastně studoval tu hudbu, tak věděl, že i ty barvy, jaký mají vliv vlastně na člověka. No, tak ta žlutá je taková prostě přívětivá. No tak je třeba přívětivá i zelená. A zelená, na oči ta zelená modrá. Třeba u těch chirurgů tam zavedli místo bílý zelenou, aby jako ty chirurgové nebyly psychicky tak na tom špatně. Jo? Vybrali zelenou, že ta zelená je pro oči nejpřívětivější. Vlastně ono to připomíná trošku ta žlutá barva jako toho květy vlastně. Tak má zase třeba No, má kombinovaný. A vlastně to máte jako propojený, jako když jsou buňky, když jsou propojený, tak mají vlastně... Já mám taky žlutou s modrou. Tak vidíte, to jste náš. A ne na půl jenom, to je propojený. A to dole je žlutý. Jako máme třeba molekuly, že jo, to buňky drží při sobě, vlastně, že jo, tak tam mezi nimi je ta vazba. Elektrony, že jo, ubíhají. No takhle, žlutá barva má ohromnou výhodu v tom, že je signální. To se třeba na silnicích používá žlutý označení. Jo, že to přebíjí to že to přebíjí ostatní barvy. Jo? A stejně tak se používají žlutý vesty tam, kde prostě je ten člověk ohrožený. Jo? Je tam signál, prostě pozor, něco jako to. Tak vidíte, no, tak to je to znamená, ten, kdo vám zavedl tu žlutou, tak chtěl, abyste vás nikdo nepřehlídl. Je to signální barva. Jo? Kdyby vás udělal zelený, tak by to nebylo tak signální. Jo? To třeba i Hitler taky vymyslel, jakou barvu bude mít uniformu. Taky se věnoval barvám. On chtěl tu skořicovou. Jo? A taky si vybral ten symbol, který mi tam... No to mám ukradl, no. To nekrade, ukrádá rodina. Ale ono, když jsme u těch symbolů, první symbol byl kříž. Kruh. Co? Ne. Kruh nebyl, kříž byl první. Kruh byl až potom. První začali používat lidi symbol kříže. A víte proč? Ten symbol kříže byl ještě před křesťanstvím. Mnohem dřív. Používali keltové třeba. No je to vysvětlení je úplně primitivní. Pastýři si značili ovce a zprvu používali jenom čárku. Jenže pak potom ty ovce někdo koupil a aby se to odlišilo, tak to udělal kříž. Takže prostě on tam ty čárky překřížil. Takže to byl znak, je to moje, je tam kříž. A pak se to potom dostalo do náboženství. Bylo to jenom označení prostě vlastnictví. A pak udělali kříž a kruh, a pak udělali kříž jako tady. No kruh to je už spíš novověk. Jo. Ale třeba ta nejstarší nalezená svastika, která byla tak 12 000 let, co se našla na kosti. No ty kruhy se používaly dřív, ale nebyly symbolem. Používaly se třeba na stavby. To je třeba v Bibli úhelný kámen, to je kámen, od kterého se dělá kruh a vytváří se stavba. Jo? To bylo takový to románský. No, to většina lidí neví, co je to úhelný kámen. Když je to, to už se dneska nepoužívá. Úhelný kámen, no, je to, tam to říkám, bylo to ve stavitelství, kde tam se dal provaz a kolem toho provazu se udělal kruh a tak se postavil. Nebo mohli bychom mít jakýsi pevný bod. Pevný bod stavit. Tam se to odměřovalo. To znamená, takhle vznikaly, prostě lidi furt hledali
Oni třeba vymysleli lidi, že měli pravý úhel pomocí uzlíku. Dali provaz, dali ho do kruhu, dali tam uzlíky a tak si vytyčili jednoduše pravý úhel. To je velmi jednoduché, primitivní. Uzlíky používají třeba Inkoet, mají dokonce uzlíkový písmo. Tam to je, že oni děláte A to je taky málo známý, to je uzlíkový písmo. No vůbec. Jako s těma písmama jsou problémy. Těch písem vzniklo v minulosti strašně mnoho. Třeba to čínský písmo je úplně prapodivný, my Evropani to nechápeme a tak dále. Ale oni mají to jiný ten systém, ale Že u toho čínského znaku znamená jeden znak celý slovo. Když to my tady ty slova skládáme z písma. To je úplně jiný princip. ale tam nic se ještě celý vybral, tak se to váže k nějakému příběhu. Že děláte nějaký znak, ale vlastně se vám vybaví prostě nějaký příběh. Že oni se to tak učí ty znaky. Že vlastně mají to propojený, nebo ten znak spojený, že jim to asociuje nějakou událost. No ono vůbec první písmo bylo obrázkou. To lidi kreslili třeba postavy nebo tohleto, to vidíte v pyramidách. V těch egyptských pyramidách vidíte, že je tam to obrázkové písmo a z těch obrázků se skládá ten děj. To bylo vůbec první. Pak teprve někoho napadlo vymyslet normálně písmem slova a tak dále. Taky koukám to pouze, že potřeboval koupit nový. Už taky má 7 hodin za sebou. Ale ještě funguje ještě vlastně to. Ještě jak tak slouží. No, ale bylo to právě To jsou lidi právě neradi, prostě investují. Prostě dokud to funguje, tak prostě platí. No taky to spojuje. Jak jsem si říkal, že by se že na něco koukám. Já mám podobný pouzdro na tablet. Mám Samsung tablet, jo, 11 palců. Mám taky takové pouzdro, jak mám mobil. 头顶抱轮，掌心对向头顶，食指相对，两臂抱圆。 Neberte jí tu čepice. A jde nás to dopravdu. Aldo! Takhle, problém dětí je v tom, že nemají trvalé učitele. Dítě by potřebovalo, jak se narodí, tak aby mělo furt během toho celého dne učitele, který byl. To je, protože první 3 roky života učí člověk. Jak si první 3 roky života jako má to dítě špatný, jako, tak už se to neprodá. Takže oni pak se hodně řeší takový ty traumata z toho mládí, že tam bylo jako zjednaný celý. Člověk se tam ani neví, co tak chová. Ono dřív to dítě mělo péči, že byly velké rodiny, kde bylo třeba 10 dětí. Takže ty děti se navzájem byly společně. Byl tam ten kontakt s nějakou jinou vlastně osobou. Třeba od to málo lidí ví. To bylo 13. dítě. Takzvaný poslední dítě, jako jo. A takže on jako se stal velkým filozofem, protože vyrůstal v rodině, kde bylo hodně dětí. A neustále se mohl s někým bavit. To je problém
takové moderní civilizace, že jsou tady sami jedináči. Já sám jsem jedináč. No, prostě jako... Ale se říká, že zase ty jedináci jsou jako vysoce inteligentní, protože ty rodiče měli čas se jim věnovat. Nebo jestli dostali třeba. Ta vysoká inteligence, jsem se tím zabýval, je genetika. Je to genetice. To znamená, on to řekl už Kristus, jako nepadne daleko od stromu. Před 2000 let, jak já to píšu. Nic novýho. Ono v principu, jak řekl jeden filozof, vše už bylo napsáno, není třeba něco psát. A to už je dokonce před 3 000 let. Což je šílený. Starého Řecka se tam. Třeba tím, co bylo ve starém Řecku, tak vlastně zjistíte, že jako kdyby lidi přicházeli na to, co oni viděli už dávno vlastně. Před 3 000 let. Přitom oni znali tu hudbu sfér, že vlastně každá ta planeta vydává zvuk, má určitou frekvenci a to vlastně ta současná věda zjistila a jako oni se toho kasají tím, že na to přišli, že vlastně to říkal třeba ten Platon, že tyhle ty věci vlastně se učil třeba z těch starých školách v Egyptě, že tam byla ta škola těch mystérií, takhle, ono pokud se budeme zabývat kulturama, tak logicky dospějeme k tomu, že kultura vzniká díky městu. Na té vesnici vždycky byla primitivní. To znamená, kultury, které začaly stavět velké města, tak tím pádem vytvářely prostě moderní systémy. A oni takovou ukazují, že prostě ty starý římský nebo řecký města měli kanalizaci, měli teplou vodu dokonce, že jo? Vodu, a měli tam dokonce vodu, jen vytáhli vodu 1000 kilometrů pomocí akvaduktů. Takže vlastně, že jo? A dokonce některé ty kusy akvaduktů ještě přežili do dneška. Což dnešní stavby to po stoletech bourají. A nějaký toho mosty, že? No, nebo akvadukty vlastně. Takže to byla... Že jako ta kvalita té práce byla na vysoké úrovni. Už tenkrát. No ale to se stalo, že vlastně ten starý Řím upadl, že to bylo takový impérium. Takhle, starý Řím upadl díky tomu, že se nechtěl prostě přizpůsobit době. On se dostal do fenoménu monopolu. Tam byl monopol a centralizace, jo, a tím pádem prostě se to zhroutilo. Nebyl schopen adaptovat. Každá kultura, a těch kultur bylo na světě minulosti stovky, a každá upadla díky tomu, že se nebyla ochotná přizpůsobit. Vždycky prostě, ale to je u zvířat. Mnoho druhů zvířecí taky zaniklo díky neochotě se přizpůsobit. Není to jenom lidský způsob. Přizpůsobilost umožňuje právě jako, to je třeba křesťanství přežilo 2000 let, že křesťanství bylo ochotné se přizpůsobit. Naproti židovství. Židovství nebylo ochotné se přizpůsobit. Ale bohužel taky udělalo takový kroky, že třeba uznalo ty věci, které v minulosti neuznávalo. Ale tím se jako